Takže úplně správně byste udělali to, že vezmete nějaký hyphen, což je jenom náplast, lípnete tam náplast a ve chvíli, kdy se vám ty plíce začnou přeplňovat, tak začnete používat jehly na to, abyste ten vzduch dostali znova ven. Znova, pokud je tenhle ten kurz pro ukrajinský maminky, tak nepředpokládám, že u sebe vůbec jehlu máte a upřímně řečeno pochybuji nad tím, že máte nějaký hyphen. Proto to bude spíš o tom, že musíte improvizovat. Pokud se bavíme o tom, že ta plíce se přeplní už v řádu minut, takže než ho dostanete k nějakému zdravotníkovi, než se zdravotník dostane k vám, tak to v podstatě potřebujete zastavit. A potřebujete nějaký plast a nějaký lepení. Lepení pravděpodobně máte, buď máte přímo z lékárny, anebo vezmete nějaký duct tape, jako opravdovou lepící pásku, která na tom těle drží často líp než profesionální lepení. My tady máme nějakou 3M-ku lepící pásku a budeme improvizovat. Vezmete nějaký igelit, ať už to bude od jídla, nebo ideálně od nějakého obvazu, to znamená, není to špinavý, abyste dostávali další bordel té rány. Znova, infekce mě v tomhle případě zajímá mnohem míň, než to, že zastavím to přeplnění té pohrudní dutiny. Ale vezmu teda nějaký, v tomhle případě trojcípej šátek, rozstříhám ho tak, aby mi vznikl z obalu co možná nejčistší cíp plastu. Vezmu tu vnitřní stranu, ta bude ta čistá. Lípnu ji přímo na tu ránu. Zase, když mi někdo pomáhá, tak mu řeknu, hele, drž mi to. A hodně lidí dělá chybu v tom, že vezme až příliš velký kus toho plastu. To znamená, tady je vidět, že když vezmeme celý obal, uteč s rukou, tak vlastně pokrýváme v podstatě polovinu hrudníku, ale rána ve skutečnosti má několik centimetrů. Takže je lauter zbytečný mít takhle velkou plochu. Takže my si to ještě zmenšíme. Znova všechno děláte v rukavicích, ale o to bude komplikovanější. Tak, jsme zhruba na polovině toho materiálu, ještě jednou. Tak, drž si to tam, prosím tě. Bezva. Mám-li víc zachránců, tak je zapoju, tady mi to podrž, tady mi pomoz. My to budeme lepit ze tří stran, tak, aby krev mohla volně odtékat. Budete lepit podle pozice, ve který toho člověka budete přesouvat. Takže když ho přesouvám v pozici, kdy vlastně stojí, tak ta odtékací strana bude dole. Pokud naopak počítám s tím, že mi bude ležet někde na boku, tak ho dávám na tu stranu, kde je zranění, takže by ležel na téhle straně, tak aby tahle plíce mohla volně dýchat a nebyla utlačovaná ještě tím, že na ní leží. Ale v takovém případě bych teď zalepil tu spodní stranu, aby tudy to mohlo odtékat. Znova, bavíme se o nějaký krvi, o nějaký tekutině, která z něj může týct. Kdybych zalepil všechny čtyři strany, tak se tam za chvíli nahromadí a tím postupně vlastně tu chlopeň, kterou jsem vytvořil, podemele zevnitř a já mám problém. Takže my budeme vycházet z toho, že seš celkem v pohodě. Tady přelepíme třetí hranu sem. Tak, a abych měl jistotu, tak to ještě heftnu na dvojitou. Cílem je lepit to při výdechu. Na což jsem ho zapomněl upozornit a je vidět, že tady máme vlastně mnohem, mnohem víc místa, než bychom chtěli, protože potřebujeme, aby ta plocha se na něj přitiskla ve chvíli, kdy se nadechuje. Takže jestli to chci opravit, tak to tady budu muset trochu uvolnit, připravit si další kus lepení. Tak, trochu poposunout. Bezva, bezva. Vydechni. Teď to na něj přitisknu a přilepím a už jsme na tom o něco lépe. Pokud by ani to nefungovalo, tak to opravdu znamená přilepit to ze všech stran a hold kontrolovat, jestli se mi tam nehromadí tekutina a jestli teda není potřeba ji někde zkusit odpustit anebo naopak znova někde přelepit víckrát. Podstatný je, že je to plast, to znamená, že ten plast to utěsní a skrz něj nepůjde dýchat. Kdybyste použili jenom látkový obvaz nebo něco podobného, tak tuhle funkci ztrácí. A díky tomu
já mu nepomáhám s tím, že se do něj nedostává další vzduch zvenku. Protože přes tu látku by to samozřejmě dal jak prosakovalo, tak ale i propouštělo ten vzduch. Proto plastový obvazy, respektive plastový PVC roušky nebo nějaký jiný plast, který na to můžete lípnout. V autolékárničce my v Čechách máme PVC roušky, ty by se na to daly vhodně použít a nemusel bych stříhat, bylo by to o něco rychlejší a jednodušší, na druhou stranu zase jsou zbytečně velký a pak bych oblepil půlku hrudníku jenom tím, že ta PVC rouška je prostě zbytečně velká. To samé by platilo pro například roušky na dýchání z úst do úst, který bych taky mohl používat, protože je to zase plast a opět chtěl bych ho zkracovat a buď ho budu stříhat, anebo si ho zohejbám tak, aby mi vyhovoval velikostně, až v tu chvíli budu lepit. Vždycky to bude nějaká forma improvizace. Takhle můžete improvizovat ve smyslu hrudníku a opět nezapomínejte na to, že kde je vstřel, může taky být výstřel. To znamená, pak musím to samý udělat na druhé straně a na zádech, nejen pod ním. Zároveň hodně lidí nekontroluje varianty v podpaží, kde opět a můžeme mít kombinaci toho, že masivně krvácí z podpaží a potřebuje hemostatika, ale zároveň může být poškozená plíce. Když to bude nějaký šrapnel, tak to může být docela mnohočetný. Pak je to nějaký politrauma. Stejně jako jsme vám předtím cpali, noste u sebe škrtidla, noste u sebe hemostatika, mějte neustále u sebe, tak hnedka priorita dvě, kromě krvácení, bude ten pneumotorax. V takovém případě zase ověřte si, že v lékárničce máte něco, čím byste ten pneumotorax mohli řešit. Pokud je to profesionální vybavení, bude to mnohem rychlejší, mnohem větší šance, že to doopravdy bude lepit. Pokud budete improvizovat a nějakým duct tapem, nějakou PVC rouškou nebo prostě igelitem, mějte ho prostě připravený dřív, než ho budete potřeba, abyste tam někde nestříhali ve chvíli, kdy půjde o čas. A zároveň v rámci tréninku si samozřejmě vyzkoušejte, že to doopravdy lepí. Že v situaci, kdy ta kůže bude mokrá od potů, ze strachu, ze stresu, a nebo prostě protože je kolem vlhku, a nebo typicky od krve, protože je to pneumotorax a ta krev tam nutně je, tak si musíte vyzkoušet, že to vybavení, které u sebe nosíte právě na to, doopravdy funguje a doopravdy bude lepit. A když to budou nějaký profesionální náplasti a budete mít možnost volby, volte nějaký širší, to znamená klasický 3M se dělají třeba 5 cm a lepí docela dobře. A varianta jsou ty duct tapy, tam bude hrozně záležet na kvalitě, aby opravdu lepil, ale lepí většinou velmi dobře. Ale znova, vemte si je, vyzkoušejte, musíte si být jistý, že to můžete zalepit, když to bude potřeba.